Teď Magenta je projekt, který vzniknul na Umprum ve spolupráci s T-Mobile. Šlo nám o podpoření technologie ve spojení s jídlem, proto jsme nechali vyvinout nový tiskárny na čokoládu. Nejde jenom o tisk tyhletý náročný suroviny, ale hlavně o skvělej a inovativní zážitek. Je to vlastně rozšíření značky Love Magenta, kterou prezentujeme nejen vizuálním zážitkem z barvy, ale i tím chuťovým. Jsem chtěl původně ty tvary generovat, ale ukázalo se, že to propracování musí být mnohem složitější na to, aby se to vytisklo správně. Snažíme se ukázat celý ten proces toho vývoje té tiskárny, i toho navrhování těch bonbonů a všechno, je to hodně jako od znova.